guys, mám tady vlogisek z jumperku, zatím bez Andrej, protože Andra se jakoby rozhodla, že to neřekne ani tátovi, že s námi jde do jumperku. A nevím, měl tady už být před 4 minutami, protože za minutu vyrážíme. A tady mám ještě první kraťasy, který musím dát, takže se bude asi převlíkat ve skříňce, nebo nevím, kam dát, protože tam nejsou šatny. Takže tak no, a až tady bude, tak se vám zase ozvu. A zatím tohle stojí jakoby můj culíček. A jakoby fitček, jenom to, potom mám prostě outfit vám vás ukážu až s Andreou, ať to tady neukážu sama, protože budeme mít úplně stejný. No dobrý, tak jo. A já se jdu vzít vodu a jdu, protože papa, zatím. No, takže my už jsme tady s Andrejkou. Stojí s tím malým škrtem. No, ono to tam nezůstalo asi. Když to neuložím, tak to tam nezůstane? Co? Když se z toho... zůstane. Ten vlog tady. Myslím. Jo, to asi je. No a prostě teď tady Andrea. Jak jsem to nechtěl udělat? Jo? No takže počkejte. No takže my už tady jedeme. Je 3/4 na... Musel jsi tady vyrazit láhev právě. Ano. Je 3/4 na 7 a v 7 mám to za... Tak to už tam ani nepojedeme. Ne, počkej, 3/4 na 6. Na 6, to je pan Boček. No takže nám to začíná v 6, no takže to a Ande mi tady ukazuje, jak se stříhá video, takže my se vám ozvem tam. No takže my už jsme sem tady, na místě Fabianu a tak no, takže už jdeme dovnitř a Andrejka vás jde uvítat zrovna teďka, protože zapomněla natáčet. V areálu, právě teď si sundáváme věci a dáváme se do skřínky, takže tak. Musíme tohle. Jo. Takže my už se tady máme fiček. Pojď sem! Pojď sem, k noze a tu. To je stejný. To je. No a já se jdu skladnout, protože papa. My už jsme doma, já dotáhnu do vody. Ojojoj. Počkejte. No tak já dotáhnu kameru. Tady je Andrea. Že? Zvedni mě. Dobrý. No a bylo to mega povedený. Tam předtím jste měli záběr, jak se skočila Araba. Ne. A Andrea furt tady něco má, teďka Ne. No a jí je prostě trošku špatně, chápete, je na hlavičku, takže to je vše a radši papa, než se tady s ním zblázním i já. Hoje em dia é difícil encontrar